silný a velký Crawler MZ Climb XXL. Více jak před rokem jsme toto auto testovali v RC Ráci. Nově vyšla vylepšená metal verze tohoto auta. V tomto díle si tedy vezmeme novou metal verzi a porovnáme ho s původním XXLkem. Ještě před porovnáním si v rychlosti připomeneme, v čem MZ Climb XXL vynikal a v čem strádal. Ze všech MZ Climbů je XXL-ko nejrychlejší a odolá stříkající vodě. Pro maximální ochranu je ale lepší aplikovat sprej na noprotech. Po aplikaci se může auto i potápět. Největší předností byla jeho velikost a velikost kol. Projede trávou, bahnem nebo kalužinami. Na druhou stranu zde byla ale jedna velká nevýhoda. Pneumatiky byly takové tvrdší a skoro až plastové. Na kluském povrchu se smekaly a i do terénu je vždy lepší mít pneumatiky co nejměkčí. Na test jsme si vzali dva Fungl nové MZ Climby a byli jsme příjemně překvapení z těch pneumatik. Přišlo nám, že jsou pneumatiky měkčí než si pamatujeme, a to jak u metal verze, tak i u původního XXLka. Asi nám původní XXLka trochu změnili a k lepšímu. Měkčí sice byly, ale ještě by to mohli změkčit více. A taktéž se nám stále nelíbí, že jsou plastové. Pořád to ale nebrání dost velké průjezdnosti. Všechny tyto vlastnosti platí i pro metal verzi. A v čem je tedy mezi auty rozdíl? XXL-ko má karoserii plastovou, zatímco metal verze má karoserii kovovou. To je zejména vzhledová změna. Kovová karoserie vypadá mnohem lépe. Dalším rozdílem je ovladač. XXL-ko má klasický pistolový ovladač, ale metal verze má páčkový. Všeobecně se ovládá lépe ten pistolový, ale pro malé dětské ručičky je zase lepší ten páčkový. Metal verze má ale dvě možnosti ovládání. V balení totiž není jen ovladač, ale jsou zde také hodinky s gravity senzorem pro ovládání auta pomocí gest rukou. To funguje vcelku jednoduše. Nejdříve si hodinky nasadíme na ruku. Ta velká díra je pro palec. Když zápěstí nakloníme dopředu, auto jede dopředu. Zápěstí dozadu, auto jede dozadu. Když ho nakloníme doleva, auto zatáčí doleva. A když doprava, tak zatáčí doprava. Auto zkrátka reaguje na pohyb hodinek. Když ale s hodinkama uděláte salto, auto salto neudělá. Auta jsou stejně rychlé. Závod mezi nimi by měl být tedy spravedlivý a férový. Já řídil to modré plastové. Chytře jsem závod odpočítal já a vyjel jsem trochu dříve. Jak říkám, férový závod. Po druhé zvolil řidič červeného auta velice pofiderní dráhu a opět prohrál. Po třetí jsem ukázal, že jsem prostě lepší. Dokážu to jedno tlačítko držet líp. Po mých třech vítězství se dočkali i pilot červeného auta. Závodění nás bavilo a tak jsme změnili dráhu a závodili jsme dál. Tentokrát je cílem kamera, ale je potřeba jí minout, nikoliv trefit. Vytlačil jsem červené auto mimo dráhu a opět jsem měl vítězství v kapse. Jenže jsem trefil tu kameru, nedostal jsem se za ní a červené auto mě mezi tím předjelo. Z nějakého neznámého důvodu chtěl závod odstartovávat pilot červeného auta. Poctivý start jsem si ale nemohl dovolit a tak jsem do auta při startu strčil. A opět jsem vyhrál. Při dalším závodě strčil do auta i pilot červeného auta, čímž mi celkem sebral výhodu, díky které jsem vyhrával. Trochu mě to přestávalo bavit, protože začal vyhrávat on, a to naprosto nezaslouženě. U posledního závodu se mi povedlo přetočit červené auto a vyhrát. Poté jsem se vyhlásil absolutním vítězem. Co jsme se tedy dozvěděli? Závodit s XXLkama je sranda a metal verze je opravdu stejně rychlá jako klasické XXLko. Před tím rokem jsme testovali i dobu jízdy ve větší zátěži. Auto vydrželo jezdit 11,5 minuty. Nyní si můžeme změřit dobu jízdy bez bahna. Základní akumulátor je typu NICD. Akumulátor se nabíjí USB nabíječkou, můžeme tedy nabíjet i na cestách. Nakonec dokázali jezdit 14,5 minuty, tedy o 3 minuty déle než v bahně. Obě dvě auta vydržely zhruba stejně. Ono hodně záleží na tom, jak jezdíte. Určitě někdo dokážete jezdit i déle. Už víme, že je auto s kovovou karoserií hezčí, ale je i odolnější. I ta klasická verze XXLka byla dost odolná a až vlastně při pádu ze 3 metrů se něco zlomilo, konkrétně zadní kolo. Metal verze má naprosto stejný podvozek. Pochybuji, že by se autu někdy něco běžnou jízdou stalo, ale kdyby jo, tak to budou nejspíš kola nebo táhla.
a předtím nás kovová karoserie neochrání. Ochrání nás ale při převrácení, při spadnutí na karoserii nebo při tom, když někdo mlátí auto klackem. A to je naprosto běžná situace. Začali jsme zlehka, ale nic moc to MZ Klimbům nedělalo. A tak jsme postupně přitvrzovali. Po prudkém švihu do plastového auta plastová tyčka praskla. U metal verze jsem se snažil držet krok a mlátil jsem do toho, jak jen to šlo. Ale střechu jsem pouze ohnul. Pokračovali jsme dál a první věc, co se zlomila, bylo něco dole. Ten modrý plastový už samozřejmě křupl na několika místech. Před rokem jsme s auty hráli fotbal a nyní jsme s auty hráli golf. A konečně po několika silných ranách se ulomila i střecha u vystuženého MZ Klimba. Auta ale stále bez problému fungovaly. A to je vše. Abych to nějak zhrnul, metal verze MZ Klimba XXL má stále dobré vlastnosti toho jednoduchého a velkého auta do terénu, ale je odolnější a má unikátní způsob ovládání. Určitě se ještě podívejte na to rok staré video, kde klasického MZ Klimba testujeme. Testovali jsme i menší verzi, vodotěsnou verzi se 6 kolama, nebo i skvěle vypadající verzi pickup. Všechny odkazy na videa nebo na stránky, kde auta koupit, naleznete v popisku. Budeme se těšit u dalšího videa. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.